Jedna věc, která se mi nelíbí, já to musím říct, jo. A to je to, my hrajeme furt nějakou baráž. Já si myslím, že tady jsou hozený jasně pravidla. To, co si uhraješ v té sezóně, tak si to uhraj. Proč ještě dáváš nějakou šanci pátému, šestému manšaftu, že může hrát o poháry? Proč? Máš ligu mistrů, máš ligu mistrů, máš pohár UEFA, máš pohár UEFA, nebo Evropskou ligu. Ale tohle se teď mění, že jo? To už teď bude. Dobře, Pece, ale vem si to samý dole. To samý dole, ty dáváš furt ještě nějakou šanci dole těm manšaftům, aby se zachránili. Ty furt ještě na to spolíhaj, OK, když nám to nevyjde, tak si to ještě rozdáme s těma nad náma. Proč? Máš jednoho, ten nadstoupí a dva hledanou baráž. Rozumíš, tak by to mělo být, jak je to všude ve světě, že jo? Je to tak, nebo v Evropě? Okay. Jako, buď seš dobrý, anebo jsi přivez normální fanoušky. Ne, bajdes.